Ne, už tady dělej. Teďka tamhle právě ty Němci už dožrali a jdou domů. A teď Bětka jde na auto. Sleduj, teď je vyfakuje. A už to ber. Fakuje. To neseže? Jak se do prdele připližuje. Hele, já vím, jak se připližuje. To pivo tam. To byl schám, jestli tam něco. Tam bude na toho piva, tady kaš na to dorazí. Tady kaš na to dorazí. Tak v hospodě. Burgery. Hasli nám tady. Prej, když čorujem, tak nic nebude. Prej, tady máme. Prej, zabírej. Zůstanem tu to a schovat. Ale oni ti to vybírají. Čem budu spát? Bětko, jo. Ještě ten papír nekutá. No jasně, Honco, nemusíš spát u nás doma, ale můžeš spát v popelnici. Než ten červený. Ale červený je pro frndu. Nic červeného nechci. Hej lidi, mám hlad. Hej lidi, mě to vůbec nezajímá, jako. A já mám žízeň. Mě to nezajímá. Mě taky nezajímá. Ale za to jo, neplatí, takže to ti dovolím. ne, jí zaplať Four Seasons. Je pití. Four Seasons hotel. Já chci hotel Plaza. Jo, a Four Seasons je dobrý jako. A já chci 8hvězdičkový hotel. A já chci podpatky z Pána si hotelu. to je jak mikina. Prezident. No tak se na to podívej, ty hovno. Jo, podku. To je úžasný, to člověk se smějete. Většinu menu. Já chci postel, ve který spí nejbožší muž světa. I s těma penězma. Já vzal s tím chlapem, ty vole. Chudák starý Gates, ty vole. To není už Bill Gates. Není, on je to nějaký shaky. No, je to nějaký turecký. Prý ti dají napít shaku, ne? Ne, arabský, který to je? Jaký je to shake? Čokoládový, jahodový nebo Myslím, vanilkový? že je hnědej. Já bych řekla, že vanilkovej. Ale další odpadky. Být vietnamský Turek. Počkej, tam ještě to jedno. bude něco jako tvůj Martin. Počkej. Co tu děláš? Byla s tím houpe. Nedělej tu bordel, Bětko. Já jdu domů. Prostě šťahaj. Slunce se nepíchej mě. Seděl do toho stolu, ne? Se to šťahajíme. A to byl detail. To je detail. A je to. Já to mám přiblížit.